tedy z Centra pro krásné životní prostředí, jenom velice stručně pro ty z vás, kdo by ho neznali, tak to je výzkumný ústav Univerzity Karlovy a máme tam zhruba tři oddělení. Jedno se zabývá takovými těmi velkými energomateriálovými toky, ekologickou stopou a podobným ekologickým účetnictvím. To druhé oddělení se věnuje environmentální nebo sociologii a ekonomii životního prostředí a v poslední době například počítali externality v případě prolomení limitů na tom dodače SA. Takže to jsou takové z té činnosti. Já jsem se pro vzdělávání, že my se krom toho vzdělávání věnujeme také tématu participace a metodě analýzy aktérů, tak o tom bych rád něco řekl, protože vzhledem teda k těm předchozím prezentacím to bude, nechci říct přízemní, ale trošku jakoby, spíš na té místní úrovni a na té jakoby, velice konkrétní, neřešíme tam ta makrotémata, když ono to s tím souvisí, protože například ta participace a nějaký demokratický vývoj v tomto směru tady byl jmenován jako jedna z možností a jsou v něj vkládána určitá velká teoretická očekávání. I ve stavu životního prostředí k udržitelnému rozvoji. To důležité je například, že tím, že zahrnete do rozhodování nějaké místní hráče nebo místní obyvatele, tak vlastně zvýšíte kvalitu těch přijímaných rozhodnutí ve stavu životního prostředí. To je takový jako předpoklad, který se tím musí potvrdit. Určitě se potvrzuje to, že se tím zlepšuje to následné přijímání a implementace toho rozhodnutí. Pokud je ten proces od začátku nastaven transparentně a pokud tam skutečně může být vstupovat a koordinace na přípravě toho rozhodnutí. Také se tvrdí, že ty participativní a řekněme smíšené nebo patrné procesy mají lepší výsledky ve vztahu životnímu prostředí než ty hierarchické top-down řízení. Že tam dochází k určitým procesům sociálního učení, to znamená, že ti, kdo se mezitím účastní, tak se navzájem od sebe inspirují a spolu jsou schopni vytvářet něco nového, co by jinak obtížně mohlo vzniknout. Dokonce se tvrdí, očekává, že ty participativní přístupy mohou v otázkách životního prostředí řešit i ty dlouhodobě přetrvávající problémy. Já musím konstatovat, že z těch našich zkušeností my jsme dali dohromady asi 20 případových studií, my jsme vzali ještě asi 40 případových studií v závěrní sítě zdravých měst, že jsme prakticky nenarazili na případ, kdyby se dařilo již zablokovanou nějakou konfliktní situaci řešit tím, že bychom v nějakém okamžiku byli vstoupili s tím participativním rozhodováním a podařilo by se jim promít k lepšímu. Ale ta teorie nebo ta očekávání, která se k tomu váží, a je mnoho tak rozporuplná, to jsou jenom tak pozitivní. Ale uvědomujeme si i to, že ty zájmy místních obyvatel často mohou být v rozporu s těmi dlouhodobými cíli udržitelného rozvoje nebo ochrany životního prostředí. Ono se to zajímavě potvrzuje i třeba na výzkumu postojů či životního prostředí, kde se ukazuje, že lidé například na venkově vnímají standardně méně vstřícné postoje vůči životnímu prostředí než lidé z měst. Také platí obvykle, že že lidé, kteří žijí blíž k nějakému přírodnímu zdroji, díky třeba se ekonomickým zájmům, často tedy k tomu ho využívat, využívat jako ekonomicky, než ho spíš chrání. Nemusí to platit vždy, když to řeknu tam později. Samozřejmě to může vést i k tomu, že se cítí ty místní obyvatelé ohrožení kvůli nějakými třeba vysokými standardy ochrany životního prostředí a spíš jiné věcí dokolat. Máme tyto případy z České republiky i ze zahraničí. Nebo se říká, že dokonce je díky těm vlastně participativním procesům, když se může stát, že i odhalíte těm lidem negativa, která by jim zůstala skryta, která se mohla mít s tím řešením, a pak je to demotivuje. Ale ať je to jak chce, tak se celkově potvrzuje, že ty výsledky ukazují na to, že ty top-down přístupy, ty hierarchické, z nich mají skutečně velké problémy potom při té implementaci a při zavádění toho řešení. Tady, když se podíváte na ten obrázek, tak ten horní vlastně ukazuje takový ten klasický případ, kde je to snadné to připravit, udělat nějaké expertní rozhodnutí, ale pak velice těžce ho uvádíte do praxe a díky ten participativním procesu samozřejmě to trvá. Není to tak rychle a efektivní možná v té první fázi, ale ta efektivita se potom dostavuje při té
tom zavádění do praxe. Jenom k tomu, že je jasné, že ty participativní čísky mají své plady i své záchovy. A mimo jiné se ukazuje i to, že pokud je ten proces dobře nastavený od začátku, všichni ty zúčastnění, kteří jsme jako transparentní, a je to opravdu už od začátku, není to, že někdo zvětná těch expertních dokumentů, který se pak jenom připomínkoval, ale že do toho mohou vstupovat do toho procesu od začátku, tak pak i když třeba nesouhlasí s tím řešením, tak mají tendenci ho lépe akceptovat, než v tom případě, kdy některá by to teď jenom krátce k tomu, co jsme udělali my, jsme se pokusili takto shromáždit na internetu měli přístup například nějakého kauzu udržitelného rozvoje místního, ty úspěšné, ty neúspěšné. A pokusili jsme se na to k tomu využít metodu, která je jedna z mnoha, které mají svůj původ ve výzkumu organizací nebo v nějaké operační analýze, které vlastně jsou prakticky orientované a snaží se nějak zlepšovat fungování nějakého systému. Kde vy samozřejmě musíte se nějak vymezit ten problém a pak identifikovat ty důležité aktéry a popsat je z pohledu jejich zájmů a cílů a hodnot a prostředků, jakým způsobem jednají, což se může hodit i proto, že pak můžete tím způsobem predikovat to, jak to může probíhat. Ukazuje se totiž, že bohužel oproti těm optimistickým předpokladům to rozhodování v životním prostředí je mnohem často nějakým kompromisem mezi těmi soupeřícími zájmy, než hledáním nějakého optimálního řešení ve stavu životního prostředí. Ideálně to pak má vést k tomu, které má praktický podpatřené řešení. Je to, my jsme se to pokusili udělat takhle na internetu, takže kdyby z vás někoho zajímalo ten odkaz a hledaná metodika, to se to tak může v praxi. Pojď se s tím myšlenka sociálního kapitálu, což už bude teď jako slyšet takovou ostrou kritiku na to ekonomické uvažování, tak možná není na termíně až tak jako provokativní v té souvislosti, ale nicméně uvažuje se o vztazích mezilidských, které jsou založeny na důvěře a na dlouhodobé dobré zkušenosti jako určitém sociálním kapitálu. Patří do toho schopnost spojit se k nějaké zvítězství třeba spolupráce i vzhledem tomu, že jsme odlišní, tak respektive nějaké podobné společné normy a vlastně nám to umožňuje určitou participaci na společné věci a tak. On si může definovat v té individuální, v té kolektivní podobě, v té kolektivní podobě, tak se prokazuje, že ty skupiny, mezi kterými padne nějaká měna důvěry a transparentního jednání, tak jsou schopni dosahovat daleko lepších cílů a zvláště v té oblasti nutného rozvoje také. Ukazuje se, že lokality se silným řekněme, sociálním kapitálem s důvěrou mezi lidmi samozřejmě podporují komunitních institucí, lépe motivují k práci a vedou té občanské participaci a mají silnou souvislost s tou identitou. To znamená, že lidé rozpoznávají to místo ne už jenom jakoby zdroj, ale jakoby svůj domov, něco, kde se kde vidí a kde chtějí žít a proto mají jiný zájem. Čili pro ten rozvoj území, ještě se budeme koukat na tu pozitivní perspektivu, ne na to, že se všechno může zasekat, tak jsou ty sítě nějakých regionálních aktorů ze soukromého veřejného a neziskového sektoru klíčové. Porovnání s zahraničím, třeba ta míra důvěry české společnosti není nějak zvlášť dobrá, když se podíváme na západ od našich hranic, ale zase na tom jsme o něco lépe, než třeba ty země bývalé v východním bloku. Takže tady máme relativně jakoby dobrý potenciál ještě v tom, že třeba na té makroúrovni, že ta důvěra v politické sféře jakoby tristní. Tam je velice nízká, ale čím níže jdeme, čím jsme u těch nižších municipalit, tak tam je šance na to, že ta důvěra lidí v to rozhodování roste. A protože máme skutečně velké množství místních municipalit a obcí, tak je tady i prostor pro to, jak ty participativní metody do praxe zavádět a jak je využívat k tomu místním udržitelném rozvoji. Součástí toho je, že vy pak zkoumáte si sítě vztahu mezi těmi aktéry, které metody a tam se vám samozřejmě mohou ukazovat různé věci, jako to je celkově provázané, ukazují se vám třeba ti, kdo propojí ty ostatní a kde jsou strukturní mezery, kde by bylo třeba to posílit a podobně, může to být velmi praktické následky. Když
bychom to shrnuli, to je ta zjištění, která učinili kolegové v Německu, kteří se tím především zabývají na univerzitě v Lüneburgu, nebo u nás těch našich zkušeností, tak jak už jsem zmiňoval, většinou to rozhodování se ukazuje, že tam je spíše kompromisní řešení než tím sociálním učením, že důležité pro ten odhad toho, jak to dopadne, jsou ty konkrétní politické cíle a záměry těch účastních aktérů. Celkově se ukazuje, že je velmi velice důležitá ta komunikace tváří v tvář. Ten zprostředkovaný proces není ideální, až by měl být kombinován s těmi participativními metodami a veřejným projednáváním například. Čili je tam jiný ryzikum samozřejmě, protože takové veřejné projednávání může být samozřejmě zmanipulováno nebo ovládnuto některým zájmovými skupinami, které v tom umí chodit, takže je dobré ty metody kombinovat a samozřejmě nespoléhat jenom na to. Je pravda, že narazíme na nějaký, řekněme, když to posoudíme normativně, úspěšný příklad v oblasti životního prostředí. To jsou většinou malého rozsahu těch hráčů, tam není to, co budeme orientovaní, bývají to spíše ty na přístupy. Často se stává, že ti, kdo přináší tu inovativní vězdy, pro ten udržitelný rozvoj, nejsou místní, ale ta komunikace s místními je naprosto klíčová pro to, aby nějakým úspěšnému řešení došlo. Je tam důležité taky to, aby to řešení tak bylo od začátku. To je jenom ty případy, kde se nedaří dosáhnout nějakého řešení. Většinou dochází k zablokování jednání, kdy lidé, myslím, že tam jsou často mocní se vodit mezi dvěma kontroverzními přístupy, které přátelní hlavy, které proti sobě soupeří. Často je to také tím, že tam existuje nějaký silný alternativní developerský nebo ekonomický zájem, který se musí přesvědčit čas, aby to na svou stranu. Já bych chtěl jenom uzavřel, že se ukazuje, že ten vztah k místu je vlastně důležitý a že už existuje něco, asi jsi to vypůjčil od pana ředitele Slavka Kastrána Krumlovského zámku, který to už UNESCO má tu metodiku, která hovoří o tom, o té mimořádné univerzální hodnotě místa, která je dána nějakou autenticitou a integritou. Se nám podaří budovat sociální kapitál ve staré v té lokalitě a budovat vztah k tomu místu. Máme asi nějakým způsobem pochovávat v té krásy a rozpoznávat takové, jaké je, a ne vidět v